Pozvánka na jam, budeme mít svoji show, budeme tam mít repráky, bude tam pití, všechno i jídlo, takže určitě doražte, jo. Prostě přijďte na jam, je to show a užijeme si to, bude vystoupení naše, budou tam skejťáci, taky určitě se rádi podíváte na tu show, jo, ok, takže určitě doražte, je to 22.6. asi od 11 hodin, ještě dám info, když tak, a je to. Dobrý servis.